Dřevo Rockfest 2013. 5.7. o 14 hodin v zámecký zahradě Dřevo Hostice. Tak si vem koženou bundu a možná tam zbalíš nějakou holku. Katapult, dálkého morčata na útěku, kokot, mini drbičky, tak tohle všechno je tu. Pivo poteče, platí se na dřevo. Jo. Letos bude v Dřevákově zase pěkně veselo. 5.7. na Cyrila Metoděje. Kdyby ještě borec žil, tak tam s náma v pátek zleje. Aha. Tak přijď zapařit a protáhnout si hřbet. To ti říká Kazma, Dřevo Rockfest CZ.